Takže nazdar lidi, já vás zdravím u dalšího tutoriálu na Sony Vegas. Tentokrát to bude na timelapse, což asi už někteří určitě víte, o co se jedná, ale pro ty, kteří jsou třeba v oboru nováčky, tak rychle, tak teda dělám pro toto video. Tak teďka tady třeba, jak vlastně dá ten double kill, tak tady to můžeme zrychlit, teď to odstřihneme. Je to opět video, no opět ne, je to video z Combat Art, takže které už jsem točil. Tak, to odstraním. Tady si odstraním i zvuk, ať nás to neotravuje. Tak. A jak teda na ten timelapse, nebo jak prostě zrychlit video. Tak, budete k tomu potřebovat levý Ctrl a myšku. Tak. Myšku, takže zmáčknete levý Ctrl, namíříte na okraj toho videa a potáhnete to doleva, jo? A máte to zrychlené. Kdybyste to táhli doprava, tak logicky to zpomalíte, jo? A když si to teďka pustíme, jo, vidíte, že to je zrychlené. Tak. A můžu vám ještě ukázat, jak by to vypadalo, kdyby jsme to totálně zpomalili, jo? Jo, se tam... Jo, takže je to takové, no. Ale tady jde hlavně o to zrychlení, jo, takže máte to takhle, pustíme, je to rychle, plynule, krásně, double kill, jo, nevidíte, že jsem skill, já si mám srandu, samozřejmě, že jsem. Jo, takže to by byl teda tutoriál na ten timelapse a u dalšího videa, čau.